Tak, jmenuji se Tereza Jinochová, je mi 19 let, pocházím z Neratovic a charakterizovala bych se jako cílevědomá. Ideální den. Tak nejdřív bych se ráda probudila taky, dostala nějakou dobrou snídaní do postele. Potom bych si šla třeba zaběhat, zasportovat, zazumbovat. Pak bych asi musela do školy, tomu bych se pravděpodobně nevyhla. Životní motto. Vše jde a vše je možné, záleží jen na nás, co jsme schopni obětovat. Já to především spojuji s tancováním a jelikož jsem chtěla něčeho dosáhnout v tom tancování, tak jsem musela obětovat spoustu času. Takže když jsem byla mladší, vlastně tak pro mě neexistovalo něco přijít ze školy, jít ven s kamarádama, ale přijít ze školy, nasednout na autobus a jet na trénink do Prahy a vrátit se večer. Takže jsem obětovala spoustu času a myslím, že mi to za to stálo. Klišé. Možná, že ženy jsou špatné řidičky. Já neříkám, že já jsem výborná řidička, mám řidičák, řidičský průkaz chvíli, ale myslím si, že to neplatí o všech ženách a jakmile ženská sedne za volant, tak muž to nemůže překousnout, do všeho jí radí, povídá a někdy ta žena je lepší řidička jak muž. A v ní pustíte. Děkuji. Il faut du temps, autant et la manière pour que deux amants restent de pierre. Et si de temps en temps ce goût amer